Zaměstnanci továrny Iveco Bus ve Vysokém Mýtě už víc než měsíc protestují proti vedení společnosti, které odmítlo pracovníkům vyplatit mimořádnou prémii. Na dnešek svolali setkání odboráři, představili požadavky a ty předali firmě. Ta nabízí místo prémie navýšení mzdy a bonusy za přesčasové hodiny. Protesty neutichají. Právě naopak, zaměstnanci továrny nechtějí ustoupit. Trvají na mimořádné prémii, která by u některých přesahovala částku 30 000 korun. Zaslali jsme zaměstnavateli návrh na zahájení kolektivního vyjednávání. Zaměstnavatel náš návrh přijal a v zákonné lhůtě bude reagovat. Například Jan Dušek pracuje v továrně 5 let. Protestů se účastní pravidelně. Já už uvažuji asi přes rok, že skončím a ještě se tady držím kvůli jakoby bydlení, že to mám blízko u baráku. Většina lidí má strach o práci. O protestech proto mluvit nechtějí. Někteří dokonce mimo záznam tvrdili, že firma doporučila pracovníkům, aby na demonstrace nechodili. Protesty trvají už od začátku listopadu. Pokud se podíváme na výsledky firmy, tak ta poslední 4 roky podle účetních závěrek má rekordní zisky. Výroba jde nahoru. Produktivita práce se dá vlastně počítat exponenciálně. Dostáváme svým závazkům, všem závazkům, které vyplývají z kolektivní smlouvy. To znamená odměna, o kterou nyní žádají odbory a zaměstnanci, ta nikdy nebyla sjednána. Odboráři tvrdí, že stávka by byla v tuto chvíli nezákonná. Ovšem sami uznávají, že vyhlášení stávkové pohotovosti je blízko. Erik Kneifl, Česká televize, Pardubický kraj. Odboráři továrny Iveco Bus ve Vysokém Mýtě na dnešní odpoledne svolali setkání se zaměstnanci firmy. Ti už několik týdnů protestují proti rozhodnutí vedení společnosti, které odmítlo pracovníkům vyplacení bonusu ve výši téměř 35 000 korun hrubého. Firma dosahuje v posledních letech rekordních zisků. Zaměstnanci proto žádají o mimořádnou prémii. Firma prémii odmítá vyplatit, protože není ukotvená v kolektivní smlouvě. Nabízí ústupek, slíbilo navýšení mezd o dalších 7% a další bonus za víkendové směny. Iveco Bus zaměstnává 3700 lidí. Továrna denně vyrobí 19 autobusů, které vyváží do celého světa. Pracovníci tvrdí, že mimořádnou prémii si zaslouží. Podle odborů by byla stávka v tuto chvíli nezákonná, protože probíhají vyjednávání o dodatcích ke kolektivní smlouvě, ale zaměstnanci chtějí dál v protestech pokračovat. Samotní odboráři uznali, že případné vyhlášení stávkové pohotovosti může být blízko. Předseda, protože a trošku se nad tím zamyslel, nad tím, co tady řekl předseda, protože ten, řekněme, protinávrh, kdy vlastně udělali, řekněme, dobře pro sebe, pro firmu, že vám nabídli, že vám zvýší příspěvky za přesčasy v týdnu a v sobotu, kdy to přece není normální. To není normální. Cílem zaměstnavatele by v ideálním mělo být 0 hodin přesčasů. 0 hodin. A jestliže si to zaměstnavatel neuvědomí, kdo vytváří zisky, tak si myslím, že dobrý podnikatel, dobrý zaměstnavatel by měl ctít pravidlo rodinného podniku. To znamená spokojený zaměstnanec, spokojená firma a v důsledku spokojený zákazník. Takže si to, firmo, uvědomte už konečně. Samozřejmě odborová organizace bude určitě vést dobrý sociální dialog se zaměstnavatelem, jakože ho vede. A pokud se nějakým způsobem nepodaří ze strany firmy najít nějaký kompromis, který by byl určitě pro vás dobrý, než to, co předložila, tak si myslím, že se musí trošku zamyslet nad tím, že je docela možné, že se zde setkáme určitě znovu, ale už trošku v jiném počtu a v jiné dimenzi. To znamená, jste schopni jako jeden ctít zde odborovou organizaci, jít s nimi až do konce, do toho výsledku, který je přijatelný pro vás, a například s tím, pokud odborová organizace přijde a požádá vás, jestli zastavíte dělání přesčasové práce
Jste toho schopní? Ano! Děkuji, to je nejlepší odpověď pro zaměstnavatele. Vězte, že my budeme informovat Evropskou odborovou konfederaci Industrial Europe a pomůžeme vám s tím, abyste dosáhli svých spravedlivých odměn. Děkuji vám za pozornost. Díky za podporu. Děkuji všem.